V dnešním videu si povíme, jaký hlavový bezdrátový mikrofon pro přednášky, prezentace a podobně je vhodné si pořídit. Hlavový mikroport je pohodlná cesta pro přenos vašeho hlasu k většímu počtu osob. Je vhodný pro ty z vás, kteří mluví na prezentacích, přednáškách pořádají různé semináře, školení a tak podobně. Velkou výhodou je, že máte volné ruce a nemusíte se tolik zaměřovat na to, abyste měli mikrofon pořád ve správné poloze vůči vaší puse, takže se můžete soustředit na to, co chcete publiku sdělit, a přitom si pomáhat gestikulací rukama a hlavou, jako když mluvíte bez mikrofonu. Náhlavní mikrofony jsou pro přednášející lepší volba než ty klopové mikrofony, které při pohybu mohou vytvářet různé nežádoucí zvuky, jako když se třeba otřelátka o mikrofon nebo mikrofon o něco zavadí. A při živých aplikacích náhlavní mikrofony lépe chrání proti zpětné vazbě. Nejdříve jednoduše popíšu, jaký typ náhlavního mikrofonu, jestli všesměrový nebo kardioidní, bude pro vás nejvhodnější a potom vám nabídnu nějaké typy od nejlevnějšího po nejdražší. Všesměrový kondenzátorový náhlavní mikrofon... Tento typ mikrofonu má krásný, čistý a přirozený zvuk. Netýká se ho tzv. proximity efekt, při kterém dochází k zesilování basů. Také je výhoda, že nemusíte dávat tolik pozor na to, kde máte mikrofon na hlavě umístěný a zvuk bude pořád stejně dobrý. Bohužel tento typ mikrofonu je více náchylný na zpětnou vazbu, to je takovéto pískání v reproduktorech. Dražší všesměrové mikrofony jako Electrovoice HM3, Shure MX153 nebo značka DPA řada Define, a další dokážou tuto zpětnou vazbu již velice dobře potlačovat a tím ji také zamezovat. Takže pokud chcete koupit co nejlevnější náhlavní mikrofon pro vaše prezentace a přednášky, tak si určitě kupte bezdrátový set s kardioidním náhlavním mikrofonem. Ale pokud už chcete kvalitní, přirozený a pěkný zvuk, tak si musíte připlatit za kvalitní šesmirový mikrofon, který dokáže velice dobře ji zamezovat zpětné vazbě. Nyní vám doporučím několik sestav s šesmirovým náhlavním mikrofonem. Například hodně dobrá volba už je Electro Voice, R300E, nebo další volbou je Shure s mikrofonem MX153. Tento set už je digitální a obsahuje, obsahuje nabíjecí baterie, takže můžete dokonce nabíjet po cestě v autě a nabíjení je opravdu rychlé. A nebo pokud vyžadujete už hodně vysokou kvalitu, tak například Sennheiser řada 500 s mikrofonem nejvyšší kvality DPA Define, to už je opravdu 100% zařízení. Máme samozřejmě ještě mnoho dalších náhlavních bezdrátových sád. Můžete klidně kliknout na obrazovku vedle kliknutím zde, kde se můžete na podívat. No a pokud máte nějaké své vlastní specifické požadavky, tak nám můžete klidně napsat na náš e-mail nebo, nebo zavolat na telefon a můžeme to dořešit. Další volbou pro prezentace je kardioidní kondenzátorový náhlavní mikrofon. Tento typ mikrofonu je hodné požívat tam, kde je předpoklad, že bude velký okolní hluk nebo se bude muset pohybovat vedle hlasitých reproduktorů. Nevýhodou těchto mikrofonů ale je, že máte basovější hlas, takže to není tak příjemné pro ucho. Tyto mikrofony požívají většinou lidé, kteří nahrávají venku, kde je velký okolní hluk. Pokud si nemůžete dovolit pro vaše semináře a prezentace dráhy šesměrový mikrofon, tak můžete koupit tento typ levnější kardioidní náhlavní, který přirozeně není tak náchylný na zpětnou vazbu. Této pískání v reproduktorech. Kardioidní mikrofony jsou také vhodné pro velké prezentace a přednášky nebo do velkých hál nebo na velké venkovní představení. Připravil jsem pro vás také několik doporučení na kardioidní náhlavní mikrofony. Například AKG VMS40 s diskrétním kardioidním nahlavním mikrofonem. Tato sada má diskrétní mikrofon s kardioidní charakteristikou, takže je vhodná jako levná základní použitelná sada odolná proti zpětné vazbě. Další je BAR Dynamic TG100, už hodně dobrá sada kardioidní. Ještě tady mám AKG VMS 420, opět o něco lepší mikrofon a delší dosah. A nejvyšší top řada v kardioidních mikrofonech je opět DPA mikrofon s bezdrátovým systémem Sennheiser EV500. Samozřejmě i kardioidní na hlavních bezdrátových sád máme spoustu, takže můžete dolů na obrazovce kliknout a přejít na náš e-shop, kde vidíte další mikrofony. Oba dva typy mikrofonů, jak šesměrový, tak kardioidní, se vyrábějí buď to za jedno ucho, jako například Shure MX153, které jsou vhodné pro ty z vás, kteří se pohybují běžným způsobem také tyto mikrofony za jedno ucho jdou méně vidět a jsou pohodlnější a hezčí. Zatímco náhlavní mikrofony, které jsou za obě uši, jsou vhodné pro ty z vás, kteří se pohybují už hodně a potřebují mít vysokou stabilitu umístění mikrofonu, z čehož vyplývá, že verze na obě uši je vhodnější pro Kardioidní verzi hlavového mikrofonu. Drtivou většinu z vás bude zajímat bezdrátový systém přenosu vašeho hlasu přes náhlavní mikrofon. Toto je široké téma, obecně však mohu říct, že levné systémy pod 5000 jsou vhodné pro menší pódium do 10 až 15 metrů. Při dalších vzdálenostech od přijímače, když dochází k výpadkům zvuku a to byste nechtěli. Ale jestli chcete bezdrátový systém používat často a moci se na něj spolehnout, tak se vyplatí už mít laditelnou a diverzitní přijímací stanici s kvalitním mikrofonem. Nakonec bych vám chtěl ještě říct, že pokud budete chtít poradit, jaký náhlavní bezdrátový mikrofon pro vaše prezentace, semináře a podobně, tak neváhejte volat na naše telefonní číslo, nebo mi napište na e-mail a určitě něco vymyslíme. Já jsem tedy moc rád, že jste sledovali tady tohleto video až do konce. Uvidíme se u některého z dalších videí o náhlavních mikrofonech.